Pardubáci mají za sebou první trénink před novou sezónou. Na Vinici dorazilo několik nových tváří a jednou z nich byl i kmenový hráč pražské Slávie Lukáš Červ. Včera jsme byli na FTVS, takže vlastně až dneska jsem potkal tady po prostředí, ale myslím, že kabina a všechno jsou hezké, jako domácí podmínky, a věřím, že mě tady kluci přijmou a nějak to tady líp poznám v průběhu té přípravy a líp se tady poznám se všema v klubu, jak to funguje, ale věřím, že tady bude všechno připravené dobře. Mladého 20-letého záložníka jsme požádali, aby se našim fanouškům trochu představil. Tak začínal jsem na Slavii, pak jsem na 5 let odešel do Meteoru a poté jsem se vrátil do dorostu zpátky na Slavii, kde jsem prošel U19, Bčkem, pak Ačko, pak jsem šel minulý rok na hostování druhé ligy do Jihlavy, kde jsem odehrál celou sezonu a teď jsem přišel sem na rok na hostování a kdybych popsal sám sebe, jak jsem střední záložník a jsem hodně emotivní, bych řekl, ale když tak pozitivní, ale myslím, že ta emotivnost je správná. Lukáš pochopitelně vnímá, že okolo něj je nyní víc hráčů, kteří přišli z pražského Edenu. Jo, určitě, tak mám tady z začátku někoho, s kým se můžu jako bavit, ale ta kabina je tady superová, to je cítit, když tam člověk přijde, a věřím, že se tady poznám s ostatníma klukama, ale z začátku je určitě lepší, když tady nějaký kluky znám. A co si Lukáš Červ slibuje od pardubického angažmá? Tak věřím, že zapadnou ty kabiny, jak už jsem říkal, a nějaký ty úspěchy, když uděláme, a doufám, že se dostanu nějak do sestavy a něco odehraju.